Vítejte kamarádi, vítám vás u mého labužnického videa na mé oblíbené vyhlídce, moje srdcovka Bílá skála. Tak, to je asi všechno k tomuhle takovému úvodu, ale co se bude dít, budu si dělat labužnické, moje oblíbené jídlo nějaké, ne fazole, tentokrát to fazole nebudou. A to je jedna věc a druhá věc, že mám zkázat od nějaké Terezy, myslím si, že Tereza mě psala, abych pozdravil do videa jejího kamaráda Honzy. Takže tě zdravím, Honzo, ahoj. A můžeš se usadit do křesla, nebo libo jak, a můžeš si vychutnávat tu atmosféru tak, jak to si vychutnávám já v přírodě. Nejenom ty, Honzo, ale vy ostatní. Kdo má chuť, takže může taky. Takže vždycky musí být základ cibulka. A budu dělat dneska na slezské mísi. Nenájemno. Mám rád velké kusy té cibule. Je tady něco si tohle, ale to nevadí. To není to, co si myslíte. Je v tom olej. Mám tady ostravskou klobásu. Pitečná. Já si ještě ty kolečka rozprtím.
bych to měl takový sypčejší. A tady ten kousek si opeču na klaciku. Jak krásně ta cibulka zpívá. Tak labužnický. No a teď tohle, ty přijde tam. Doufám, že mě to nezhoří. To bych byl moc nerad. Krásně to už voní. Moje labužnické jídlo. Taká ňamka. Špica. Pak přijde ta poslední ingredience, do toho přijde vajíčko. Nebo vejce dvě. To krásně potom to jezdí po té pánvě. To je nádhera. Takže jsem si našel klacík, si opeču tu klobásku, ale je tady ten klacík, co jsem tady měl minule, jak jsem si dělal ty špekáčky, tak si ho trošku očistím a bude fungovat dál. To je krása.
udělám taky zářezy takového ježuru. Tak a jdeme na to. Takže já si jdu to vychutnat, to moje labužnické jídlo, tady na Bílé skále. Delikátní, delikatesa, mňam. A příště, abych vás nepohoršil, tak příště budou fazole. Nebudu vám u toho mlaskat. Takže ještě nějaké záběry tady z přírody. Aspoň vám ukáži zápas slunce z Bílé skály. Moc toho nejde vidět, ale a je to prostě krásný pohled. Je někde za tímhle svahem to sluníčko. Ale jak to krásně ještě dosvícuje tady do údolí pod Bílou skálou. Poslední paprsky slunce. A je tady závěr videa. Jsem rád, že jste se dokoukali až do konce. Tak můžete zanechat nějaký ten krásný pozitivní komentář tady pod video. A můžete nějaké otázky. Už dlouho otázky a odpovědi nebyly. Takže i tímto videem. Takže nějaké otázky a odpovědi pod tato video. A nicméně, to je asi všechno dneska z takového videa, labužnického videa. Doufám, že stejně doma někteří doma neslintali. A jinak jsem si to opravdu tady užil na moje oblíbené vihlice Bílá skála. Takže se s váma chci rozloučit, mějte se hezky, choďte do přírody, mějte se fajnově a zase někdy u dalšího videa. Ahoj.